Podle mě by ale média měly řešit ty počiny v rámci vize, které se vám povedly. Co asi největší úspěch podle mě je prevence při rakovině tlustého střeva, která je z nejčastějších. A možná ty bulvární novináři ani neví, že když se jdou nechat vyšetřit a mají to teď zadarmo díky vám. No. Takže vlastně je to díky vám, možná to ani neví. Já si myslím, že to neví určitě, protože si myslím, že málo který z těch bulvárních novinářů je takhle osvětově vzdělaný. Tím týmem jsme na tom 7 let spolupracovali, skutečně jsme udělali celorepublikový pokrytí prevence rakoviny tlustého střeva a konečníku, čímž jsme snížili mortalitu asi o 7 000 lidí ročně. Takže to neví a my na tom budeme pracovat dál a to si myslím, že to je takový jako na co jsem vlastně jako nejvíc hrdá. Co se mi podařilo, protože se svou buldočí trpělivostí nebo takovou rasancí, nevím, tvrdohlavostí, se mi to podařilo, to, co se profesorům nepodařilo desetiletí. Zepter je partnerem tohoto projektu, protože naše společnost si klade za cíl, aby lidé zůstali zdraví, jedli dobré jídlo, pili čistou vodu, dýchali čistý vzduch, a také pomáháme lidem se stejnými cíly, jaké máme my. Everybody who is supporting the same vision. Carcinom of colon, it's caused. Rakovina tlustého střeva je z 99% způsobena ze špatného stravování. My se celosvětově snažíme snížit počet nemocných touto smrtelnou chorobou. Kromě prevence se samozřejmě věnujeme programům, které léčí pacienty s touto nemocí a snaží se tuto nemoc zastavit.